Já jsem původně myslel, že tady bude 8 lidí, tak jak se lidi přihlásili. Tak možná jakoby apel na vás, abyste se na tyhle věci fakt přihlašovali, protože to pak hejbe hodně s organizací. Takže mým cílem bylo, aby každý dneska odešel a měl ten nástroj nějakým způsobem zprovozněný a něco si v něm vyzkoušel. Ale pokusím se to zvládnout i v tomhle počtu. Už to nebude úplně jako nějak interaktivní. Takže máte všichni stažený sandbox nebo nějaký web project nebo nějaký vlastní projekt a jste připojený na Wi-Fi? Jo? Tak jo. Tak já začnu nějak úplně jednoduše. Já nevím, jste všichni úplně jako seznámeni s testováním? Jo? Ne? Tak já pojedu nějak tak jako pomalu. A vzhledem k tomu, že já jsem pomalý programátor, tak mě budete určitě stíhat. Já tady mám nějaký vlastní, nebo to web project, jo? Normálně klasický sandbox, ořezaný. A nicméně tohle asi nebude úplně stránka, na kterou se budeme dívat. My se budeme dívat hlavně sem. A pokud se nepletu, tak normální web project instaluje netetester. A takže si napíšeme si nějaký jednoduchý test. A bylo by fajn, kdybyste jeli nějak se mnou. A pak, když jako se nějak zaseknete, tak mi to fakt řekněte, protože, jak jsem psal na fórum, ono se poslední dobou hodně stávalo, že se něco dělalo a pak se někdo třeba po hodině úplně ztratil a byl konec. A Petr je ztracený. Nebo nemůže se připojit Wi-Fi. Dobře, jsou určitý problémy, které asi úplně nejsou v mojí moci vyřešit. Tak já nevím, no. To jsem byl já? To jsi byl ty? To možná, jo. Tak já nevím, Petře. Asi dobrý. Tak holce, budeš jenom dívat, no. To je trošku, tomu jsem se chtěl vyhnout, ale tak se dívej. Je taková konvence dávat testy do test složky a napíšeme si nějaký test. Já si ho chytře nazvu jako homepage presenter, protože pak budeme testovat homepage, ale musíme k tomu nějak doiterovat. A asi víte, že test musí mít příponu PHPT. Takže si vytvořím test. A takový test je potomkem test klasy, test caseu, sorry. A tak. A netetester je trošku speciální v tom, že ty testy se píšou tak, aby byly sami spustitelné. Já vám to za chvíli ukážu. Za chvíli se dostaneme k tomu nástroji, ale aby jsme všichni byli tak nějak na stejné vlně. Díky tomu, že napíšu ten test takhle, tak pak, když ho spustím jako normálně PHP script, což ukážu za chvíli, tak to bude fungovat. Určitě víte, že tester je plný assert funkcí. Takže si vyzkoušíme, že to funguje. Normálně ten test bych teď spustil takto, což jsem udělal blbě samozřejmě, protože mi nedošlo ještě jedna věc. Víte, co mi nedošlo? No. Jo, sorry. Sorry. Je to tady, no. Já teda s tím vůbec neumím pracovat, jo. Takže používám, ale všechno dělám jinak. Takže to nějak vyřešíme. Jo, zapomněl jsem na poměrně důležitou věc, protože ten skript by měl být tak nějak jako samostatný. Je to vidět teď? Jo? Super. Tak si musím ještě udělat to, že si tady na requireu autoloader.
A teď, když to spustím, tak mi to něco udělá. Teď byste měli být všichni tak nějak tady na... Já si myslím, že musím být za váma. Pokud nejste, tak si to nějak jako asi zvládnete napsat. Je to prostě test, který dědí od test caseu, používá nějaký assert, je to ve funkci, která začíná na test a zároveň ten soubor dělá to, že tu třídu inicializuje a zavolá nad ní metodu run. A co je důležité, je třeba mít ten autoloader kvůli tomu, aby věděl prostě, co je test case. No a teď, když takovýhle test spustím normálně PHP příkazem, nebo PHPčkem, ačkoliv je to prostě nějaké PHPT, tak ono to sice vrátilo nějaký ošklivý výstup, ale říká mi to, že false by mělo být true. A když si opravím svůj test, nebo když opravím kód, který to způsobil, a spustím ten test znova, tak on nevrátí nic, což mě říká, že je to v pořádku. Samozřejmě spouštět takhle testy je takový trošku nešikovný. Tak existuje ve vendor bin tester nějaká binárka nebo spouštěč, který spustí ten tester a jakmile k tomu dám cestu k testům, tak on si právě najde ty soubory s testama a spustí testy a udělá k tomu takovouhle hezkou čičarádu. Teď se dostaneme k tomu nástroji, protože chceme otestovat homepage a otestovat homepage je jakoby jednoduchý. Uvidíte, že to je jednoduchý, ale to, co se skrývá zatím, už není zase až tak jednoduchý. Takže teď prosím si každý natáhněte tento nástroj pomocí tohoto příkazu. Tady tohle je nejtěžší část workshopu a to napsat název toho balíčku. Asi nějak takhle bych to natáhnul. Ono to natáhne dva balíčky ve skutečnosti, ale podstatný je, že to natáhne ten s tím složitým názvem. A počkáme nějak, jako až budou všichni ready. Všichni, co teda zkouší. Tak. Teď co? Tak teď si všimněte, že když se to spouští normálně pomocí testrů, tak k testru musím dávat nějaký parametry a ty parametry můžou být jako všelijaký. Minimálně jsem musel dát cestu k tím testům. Tu ten balíček dělá jednu věc a to přidává jiný spouštěč, run tests. A to jsem zjistil, že o tom moc lidí neví, ale mně to přijde hrozně užitečně, já to vlastně ani jinak nespouštím. A když spustím tohle, tak už to funguje, samo od sebe. Ten skript si dokáže nějakým, možná trošku naivním způsobem najít, kde ty testy jsou a spustí nad nima testy s tím, že rovnou i nakonfiguruje ten tester. Ukážu za chvíli, jak to nakonfiguruje ještě trošku líp. Že to nekonfiguruje jenom jako nějak jednoduše, ale když se podíváte, že tester celkem jako nedělá nic, když to tady už je změněný PHPčko, pak si ještě umí najít nějak iniskripty, všechno ukážu. To můžete poznat, že se to spouští přes ten nástroj, takže je tady tuto hlavička, může se vidět. Tak. Teď už mám tento nástroj. Viděli jste někdo tu přednášku, co jsem měl, nevím kde, o tomhle nástroji? Tak nějak zhruba asi tušíte, že ten nástroj obsahuje asi 5 trait. Tuším, že 5, jo. A uděláme si takový ten úplně nejtriviálnější test, který jako s tím jde udělat a na kterým vlastně tenhle nástroj začal. Natáhnu si tam traitu T presenter. A nechám si zkontrolovat akci homepage default. Asi takhle nějak. Je to normálně sandbox, takže u mě je to prostě homepage default. U vás na nějakém projektu prostě je to normálně link, tvoření linku z druhé strany. Jo,
když jsme u toho, já zapnu nahrávání té obrazovky. Viděli jste, že VLC umí nahrávat obrazovku? Jo? To říkal chemik styl v Hradci asi. To přijde hrozně super. Tadyhle zmáčknu číslo. Konverciv. Mně to funguje, já jsem to včera nechal puštěný asi 3/4 hodiny. Takže 3/4 hodiny to zvládne, to vím. Jo. Čekej, videos. No to možná, spíš. Jo. Není to ono, jo. Jo, no, takže taková hračka. Tak jo, tak nahráváme, tak to bych začal znova. Ne, to je prostě smůla. To mi musíte nějak když tak připomínat, já na tohle budu určitě zapomínat. Ale zkusíme si spustit ten test, stejně jako jsem ho spustil a nějak to vyfailovalo. Jo, k tomu se dostanu. Ale jste tak nějak se mnou sladěný, jo? Teď máte udělaný test case, v něm natáženou traitu, test, ve kterým kontrolujete akci a failuje vám to. Ale říkejte prosím, jakože, že třeba ne, protože, nebo říkejte, že jo, abych jako věděl, že jo, protože teď já vůbec nevím. Ano, děkuju, takhle. Hlavně je důležitý to ne, protože, jako, ale děkuju. Tak. Teď je tady taková věc, kterou já nevím úplně, jak udělat v prezentačním módu, protože s tím neumím pracovat, takhle. To je tak, že bych potřeboval vidět ten strom. Alt F1. Alt F1. Alt 1. Tak, jo, tohle mě u mě nefunguje, no. Aha, no tak, když to máš také změněný, tak... já to na chvíli... Já zkusím udělat něco jiného. Teď mi to zmizelo úplně, no to je skvělý. Ale to, ono je někde to, ne, nějaký... Já jsem prostě zvyklý hrát si s tím. Hrát si s tím stromem. Ale tohle je asi v pohodě, ne? Tak nějak, možná až moc. Ne, dobrý. Teď si všimněte, že on už si tady předpřipravil nějakou temp složku. To je práce toho test benche. A ten prezentační mod mi to pěkně zmršil, takže je to takový nějaký teď rozhozený. Ale takové jako best practice je udělat si tady vlastní bootstrap, že aplikace normálně neté má vlastní bootstrap, ale do testu se taky dává nějaký bootstrap, ale trošku vytuněný. Já udělám to, že si natáhnu ten autoloader v bootstrapu, abych to nemusel dělat pokaždý. A jediný, co budu dělat, tak budu vlastně requireovat ten bootstrap. A jsem tady. Jo. A teď, když to spustím, tak by mě to mělo failovat furt stejně, což je dobrý. Teď totiž... Podívám se do dokumentace a proto, abych mohl rozjet ten bootstrap, tak potřebuji udělat ten require, to už jsme udělali, a potřebuji udělat tohle. Vezmu si tuhle hruzu a dám si to sem a ještě si to promažu. Je to takový to možná jako, že když jste psali třeba nějaký vlastní testy, tak prostě v bootstrapu si uděláte robot loader, který bude indexovat třeba tu složku app, což já v tomhle případě nechám. Třeba na svým projektu to takhle není, protože mám udělaný PSR 4 loader prostě z Composeru. Je to celkem jedno. Tohle je jenom o tom nějak minimálně si nastavit tu svoji aplikaci, aby prostě to něco dělalo. Nám bude stačit teď udělat to, že si natáhneme config, protože v tom je konfigurace té aplikace a budeme si indexovat složku app, nebo automaticky loader si na to uděláme. Takže zase je to jenom copy-paste. A teď, když spustím testy, tak to prošlo. A máme otestovanou homepage. Začali jsme v půl, je 37. Dobrý, ne?
Já vysvětlím tak nějak, co to dělá, ale potřebuji zase, aby jsme se tak nějak synchronizovali. Ano? Ne. Vypadne ti internet. Já jsem teda připojený, takže jakože by tady byl omezený počet. Počkej. Jakože ani na to, já jsem teda připojený na 3 zařízení, takže bych třeba uvolnil jako nějaký slot. Ale to by mělo být normálně povolený. Bylo by to docela blbý. Ani na telefonu, je to Energo 101. Energo 101, no. Nějaký fluidum tam špatný. To mi neříkej. A co stream? Dobrý? Jo, akorát tady nízký výstup obrazu, protože to tady běží 3,5 upload. Jak to? Kdy se tady byl před celým barákem? Možná, že ty APčka tady. No, každopádně, zkuste se nějak jako dostat do toho stavu, kde jsem byl, kdy to fakt jako otestuje něco a pakliže tam nejste, tak mi řekněte, ať jako to vyřešíme nějak. Jo, jo, jasně. Počkej, se mi podívám. Hele. Jo. Jo, no. Ale podle... I teď mi to ukazuje, sleduj to. Tak nějak. Docela v pohodě. Zkus to, když tak nějak prosím tě naměřit, tak jestli jako je to v pořádku, nebo nějak udělat nějakou rychlou diagnostiku. Chceš si nějak... Tak já se tady takhle projdu, aby jako si tady každý nehrál nějaký hry, abych věděl. Jestli potřebuje někde s něčím pomoc, ne? S tvorbou prezentace, to na poslední chvíli teda. Jo, prosím tě, no, pouštíš to v tom vendor bin? Ano, jsem ve vendor bin. No, když... No, to je run test. A když to spustíš takhle, tak ne. No. Počkej, run tests je bez toho bin teda. Ukaž mi, co je v té služce. Jenom lol, nebo ls, napiš ls. Tak zkus PHP run tests. Nevím, to je... tak takhle aspoň, no. Tak... Tak na jablíčkách to chce prefix PHP tomu příkazu, když to spouštíte. Takový ten run tests. Víš, co jsem tady... Co, dobrý? Jo, ten, dej si do toho bootstrapu... Udělej si ten bootstrap a... Dir temp, to tam máš. Ukaž, co to ještě napíše. Jo, spust to teď přes to, normálně už přes ten run tests. Už to nemůžeš spouštit takhle. No, ale místo tester dej run tests. Úplně celý to smaž. A ještě. Ne, sorry. Vendor bin run tests. Ty testy se spouští takhle. Občas vypadává zvuk, prej. Tak, no... Jo, ono to tam svítí takhle, tak já nechci, aby to svítilo. Cože? Titulky? Ale ty musíš dělat prezentaci, jo? tak já nevím, tak já budu hodně otevírat pusu a budu mluvit na kameru. Takhle by se to mělo spustit, ten test bench.
Není k tomu třeba dávat tu složku test. Jo, jednu věc ti ukážu, ty ses na to ptal, to ti pak taky ukážu, ale ono je to lepší na dvou monitorech teda, ale na jablíčkách bylo potřeba k tomu dát prostě PHP, vendor, bin, run test, nevím jak ty tady. Proč? Já tohle fakt nechápu, já vždycky něco udělám a mně to funguje, nikomu to nefunguje. tak si ještě jednou projedeme ten kód. Mám require bootstrap. V bootstrapu mám... Dobrý. Jo, sorry. Jo. Já vím, já to na jedné úrovni to dělám nerad docela. Tohle je takový hezčí. Já se teď projdu po druhý. Až půjdu zpátky, tak doufám uvidím takovýhle to zelený. Červený. Nic. nic. To je špatný. Tady nevidím. Zelený. Co? Bez barev. No, Windows. Červený. Zelený, hele. To jo. Takže to není úplně nefunkční. To jo. Tak tady chybí rozšíření do PHP. Tak to nějak zkuste jako pogooglit, co pro to musíte udělat. Aha. Tak, co má tady? Nic. A s jakou chybou? Oj. A to je nějaká nestandardní konfigurace? Ne, myslel jsem toho projektu spíš. Ne, je to ten tvůj čistý. Tohle je to, jo? A proč mě to funguje? je tady dir, no jasně. Bootstrap, dir, bootstrap. Není třeba tady třeba lomítko? Taky mimo jiný, zatím dir. Jako první by to mělo začínat, podle mě. To je jenom takový, jako co si myslím, že je teda, ale nevím, jestli to vyřeší. Jo, není to někde zacyklený někde, tak to nějak CTRL-C možná, nebo jo. Já bych jako fakt hrozně rád, aby si to každý nějak jako rozprovoznil, ale koukám, že je to tady hodně červený teď. Co ty, Adame? Nevím, jak je to tvoje zkratka, my to nevím. Vendor bin run tests. Ale myslím zkratka na ten... MRTNZLML. No chybí N. MRTN... MR... Ne, MRTNZ... L, ještě za L, je L. Za Z. Meritene, zelem L. Já koukám, že to fakt dělá hrozný problém. Já už docela dlouho vymýšlím nějaký jako vlastní brand, abych tak řekl. Úplně to není sranda, protože na GitHubu je všechno zabraný. Jsem vyzkoušel asi 150 různých variant. Tak je to prostě nás moje jméno bez samohlásek. Jo? No, celý jméno, bez mezer, bez samohlásek je MRTNZLML. Ten test, jasně. Jako upřímně, radši bych nějak jako se zasekl na takovýhle jednodušších věcech, než abych pak nějak utekl, takže úplně v pohodě. Doufám, že vám to nevadí, jakože nebudeme dělat nějaký super složitý věci. Kdyby jo, tak se ozvěte, si máte smůlu celkem. Tak když tak, ptejte se. Jsem tady od toho, abyste jako se ptali. Prosím? Taky ten samý problém. Vyřešili jste to nějak? Ne. Tak chybí nějaké rozšíření do PHPčka. Běžíte na Windowsech? Jo. Tohle, ne, jako na Windowsech to neběží, ale je tam ten problém. Měl by být, ale... Jo, víš co? Co je to za rozšíření? No, jde o to, já vám ukážu teď totiž jednu věc. Já vám nedokážu poradit, jaký je to rozšíření, ale možná vám poradím, jak vyřešíte ten problém. Totiž netetester se
ve výchozím nastavení chová tak, že ignoruje veškerý nastavení ini souboru v PHP. Což je možná tenhle problém. Vyřešíte to tak, že si vytvoříte tady soubor. PHP iny asi. Ale já se radši podívám. Ono, bych to asi doufám našel v dokumentaci, jo, ale do toho run test a tady bude nějaký iny, ne? Jo, ono je to ještě teď úplně zrefaktorovaný. Jo, PHP iny. Ale vytvořte ho trošku jinak. Protože ten test bench je v tomhle ne úplně jako blbej. Když ho vytvoříte s Win, ty, co jsou na Win, a když ho vytvoříte s Unix, ty, co jsou na Unix, tak když teď spustím ten test bench znova, tak si všimněte, že on ho našel a začíná s ním pracovat. A teď na vás by mělo být, abyste si nějakým způsobem tady natáhli ten tokenizer. Já nevím, jestli se to takhle, ale netuším, fakt jako tohle nedokážu poradit. U mě bych to řešil a asi za chvíli narazíme na to, že tam bude potřeba udělat, tohle by bylo na Linuxu, tokenizer bude prostě tokenizer asi. PHP pomlčka win. Případně se to dá udělat pak ručně, ale tohle ušetří prostě práci, když dodržíte nějaký konvence. Zkuste někde v testu dohledat, jaký to rozšíření na ty Windows. Já fakt jako netuším. Jako, co bych typoval, tak prostě tokenizer.dll, nebo co to má za rozšíření na Windows, ty PHPčkový. Asi, co? No, teoreticky, když se podíváme na... Jo. Když se podívám tady let, tak tady je... To tady není žádný iny. To mě trošku zaskočilo. Tak ono už se to asi jako nepeče tohle, ale já vám tam dám ten test. Jo, to jsem taky zapomněl říct. To jsem možná měl říct teda dřív. Test bench, díky tomu, že jsou tam traity, tak je to 5.4+. Doufám, že nejedete nikdo třeba na 5.3 kostře. No pokud jo, tak to neříkejte. 5.2. 3.8. No, ukáž, jak to spouštíš. Mám ten test. Jsem tady. Jo. Já se teda radši přesvědčím, abych jako neříkal nějakou... Se podíváme tadyhle do runru OS, měl by to být win. Pak, když to není win, tak použij přepínač normálně C a dojeď k tomu, dej tam prostě přepínač C a cestu k tomu ini souboru. Jo, nemělo by to být tak, že by tam byla nějaká restrikce, prostě nejde to, tak není, máš smůlu. Takhle nějakým způsobem to zkus udělat. Je to stejné jako v testru. To jo, ale takhle to bude fungovat. Vím to naprosto jistě. Jo? Super. A zkuste nám nějaký to tokenizer PHP potržítko, nebo extension rovná se PHP potržítko tokenizer a přípona DLL. Můžete prosím spustit toto v příkazový řádce? Jestli to něco jako udělá. Jestli to udělá něco smysluplného, ne? Že to udělá nějaký fail totální. Mělo by to jako najít to rozšíření a prostě říct ano, jsem tady, nebo něco takového udělat?
Doesn't exist. Jo, ale na Windows možná hoďte nějaký, já nevím, to PHP podtržítko tokenizer. Ne, ale to, tohle je fakt divný, protože... Jo, ještě když uděláte tenhle příkaz, tak uvidíte rozšíření. A tady by někde prostě ten tokenizer měl být, pakliže není, tak to bohužel, to jsem jakoby úplně nepořešil, že potřebujeme mít správně nastavený pápko, no. Jo, jak se tu vendor bin run tests. Už ti funguje internet, jo, v pohodě. Tak asi tady špatný fluidum, tak jsem si nesedejte. A stream dobrý, kvalita? A ty, co se dívají, zvuk už je lepší? To možná se tady objeví za chvíli bublinka, doufám. Ok. Ale tak... 15 lidí online. Takže to má smysl. Jo, ještě, když tak, tady je toaleta. Tady byly ještě nějaký dopravní komplikace tady. Tak. Ano. Tak mi to vyhodí chybu, ale to už bude tím, že tam chyba reakce, je to tak, protože když zakomentuju... Jo, tam je, ty tam máš kdyby annotation, že jo? No, tak to máš chybu v aplikaci. Chyba... prosím tě, tohle... Nemáš tam doktrínu? Tak to nějak zakomentuj. když tak se na to pak podíváme, já jsem se s tím setkal, když je třeba doktrína, kdyby doktrína, tak ta má v sobě nějaký ty anotace a stává se to, jo, když je špatně nastavený mapping entity, tak on je sice jakoby ty entity najde, ale vlastně prohledává všechny anotace a když to najde narazí na nějakou anotaci, kterou nezná, tak to tím způsobem vyfailuje. Takže je třeba prostě buď to správně nastavit config, anebo nějak dát do ignoru tu ty anotace, což se mi nikdy nepovedlo pořádně nastavit. Takže prostě mám v aplikaci správně nastavený mapping, aby to hledalo tam, kde to má hledat a vyřešeno. Tak co ty lidi z Windows? Podařilo se to nějak, nebo prostě... Tak se dívejte. já bych vám jako hrozně rád poradil, ale tak jestli máte někdo... Já se zeptám, je tady... Je tady někdo na Windows, komu to jde? Ty asi vyvíjíš na Windows, viď? Takže to máš nastavený. No. Takže, když tak si zkuste mezi sebou nějak poradit, já vám v tomhle fakt jako nedokážu úplně pomoct, protože evidentně Windows nemám. Už nějaký čas. Takže neznám tu ty figle. Podíváme se dál. Abyste se naučili taky něco s tímhle nástrojem. A neodešli jenom tak jakože, dobrý. Takže máme test. Ten test, test bench, konkrétně ta check action, se chová trošku jako chytřejš, takže není potřeba k tomu dávat to default, je jako snažím se dělat to podobně, jako je to v tom. Tak já doufám, že tohle se mi nestane teda, ale... Počkej, a ty přesto streamuješ? Jo. Tak nám zamrzli stream, no. Jo, jasně. V pohodě. Čekej. Jo,
Takže jde to udělat i takto. Čili nemusím psát to default, protože to default je dobrovolný, nete? A koukal jste někdo na tu přednášku ještě jednou? Ne. Takže nevíte, co to dělá. Tento check action. Tak vydržte prosím malý okamžik. To check action udělá nějaký základní kontroly té aplikace. Celá myšlenka tohohle nástroje je taková, že zkontroluje jenom to nejnutnější a vrátí prostě odpověď, kterou vrátila ta aplikace, ať si s tím uživatel dělá dál, co chce. Pojďme se podívat teda, co je uvnitř. Uvnitř jsou nějaký velmi jednoduchý kontroly. Ty kontroly konkrétně dělají to, nebo celý ten princip tohohle nástroje je takový, že tam je namokovaný application, že spustí se takovej kratší request, než je normálně v aplikaci běžný, a zkontroluje se, jestli aplikace vrátila 200. Když kontrolujeme akci, tak se kontroluje, jestli se vrátil text response, což je očekávaný výsledek. Text response je něco, co se vám vrátí, když prostě se ta stránka vyrendrovala a někam se to nepřesměrovalo nic, v pohodě. A zkontroluje to v podstatě pár jednoduchých povinných tagů v HTML specifikaci, jestli tam prostě jsou, což prostě zase říká, že to fakt jako vrátilo nějaký HTML dokument a tím to končí. Nedělá nic extra. Nicméně už takhle jednoduchá kontrola udělá to, že vám odhalí nějaký hloupý chyby v aplikaci. A konkrétně tady ještě je nějaký shut-up operátor. Ten je tam kvůli tomu, že tester je v tomhle takový trošku jako nešikovnej. Tahle funkce není úplně jako šťastně udělaná. A on failuje na nevalidním HTMLku. Ale v masteru už to nějakým způsobem řeším, už tam není ten shut-up operátor, takže to neskrývá nějaký jakože třeba notisy. Ale i mně se tenhle přístup osvědčil v tom, že když jsem měl nějakou aplikaci a vyfailovalo tam něco někde úplně za rohem, co jsem prostě nevěděl, tak tenhle triviální test už to odhalí. Takže bych to nějak demonstroval, ale možná, že ještě si zkuste udělat to, že si natáhnete tu dev verzi, protože ještě jsem ji dělal jenom vlastně kvůli tomu, abych jako vám tady mohl ukázat nějaké novinky. Změňte si verzi na Dev Master a Composer Update. Doufám, že nespadne GitHub. Poslední dobou má s tím nějaké problémy. Tak. A tohle trošku změnilo tu funkci. A konkrétně tady v tomhle případě jít změnilo, takže odstranil ten shut-up operátor. Ale byly tam nějaké jako další komplikace. Teď vám to bude failovat asi pořád na nevalidním HTMLku. A je to DevMaster, ještě úplně jako přemýšlím, co s tím dělat, a dost pravděpodobně se to nebude řešit přes to from HTML, protože to je takový nešťastný. Tak. A teď právě, abych ukázal jako tu, co vlastně ten DevMaster jakoby přináší a co tam bude v následující verzi, tak když udělám tady nějakou takovouto blbou chybu, a konkrétně když použiju někde nějakou proměnou, která neexistuje, tak bych očekával, že je to prostě chyba a vyfailuje to. A skutečně je to chyba. On tu proměnu nezná, takže ji odhalí. A už takováhle trivialita prostě zamezí s nějakému problému. I s tím, že když jsem tam měl prostě potlačený tu odhalování tu těch problémů, tak mě to zachránilo mockrát zadek. Tak, ukážu vám další jako takovou pěknou věc. Když vlastně tohle celý zakomentuju, a co je důležitý, zakomentoval jsem hlavně ten blok content, jinými slovy, nebude tam vlastně žádný layout, nic. Čili z mýho pohledu je to prostě problém, protože stránka se vyrendrovala nekorektně. Tak tady to hlásí ještě vošklivou hlášku, ty další, na čem pracuji, aby to hlásilo něco pěkného, ale už mi to jakoby na něčem vyfailoval, takže abych prostě opravil aspoň takhle, tak budu potřebovat udělat něco takového. Vyfailovalo to na tom, že to nemá ty náležitý HTML atributy, které by měly v tom dokumentu být. Je trošku divný, že to vyfailovalo teda bez té hlášky, protože
Aha. Jo. Tak v RSS by vám to řeklo i přímo, jaký element, a v tom HTML jsem to zapomněl, ale DevMaster prostě. Tak jo. Ještě, že je to na kameře, já se na to pak podívám a opravím všechny chyby. Jo, takže to je k tomuhle. A pustíme se do nějakých složitějších věcí. Tady já si opravím tu svoji chybu. Pustíme se do nějakých složitějších věcí a zkusíme si, nevím, kolik máme času, jenom abych nezacházel úplně do složitostí. Máme dost času. Tak. Je k tomu napsaná dokumentace, tak nějak plus minus. To po čem jako mají programátoři dost často hlad. Ke každý té trejtě. Jo, tady je z toho vidět prostě, že to umí třeba moduly, že se to umí přihlašovat, jako celkem naivně, ale prostě stačí to, nebo je možný předat tomu loginu nejenom takhle jako IDčko, roli a nějaký data, ale je možný tomu předat rovnou i identitu z nete. Umí se to samozřejmě odlašovat, ale na co se podíváme, tak se podíváme třeba na toto. To by se mohlo hodit. Uděláme si další funkci. Umí to podívat se na JSON a zkontrolovat, že to skutečně vrátilo JSON. A otevřeme si někde homepage presenter a někde si vrátíme JSON. Takže bych čekal, že jsem udělal to, že když dám co? Tak by to vrátí JSON, čili udělal jsem si nějaký jako takový hodně rychlo API, ale nebo to, abych poukázal na to, jak to zkontrolovat. Vlastně už jsem si na to i napsal test. A ten test mi funguje. Takže mi to zkontrolovalo JSON. Ta implementace té funkce je hodně podobná s tím rozdílem, že to zase kontroluje JSON response. A jestli to vrací správný návratový typ. Ještě existuje. Jo, špatně. V DevMasteru toto. A to mi zkontroluje, že mi to vrátilo i jako správnou strukturu toho JSONu. To se taky může poměrně hodit. Je to pořád DevMaster a asi s tím jako chci udělat trošku něco jiného, než že to bude kontrolovat takhle naivně tu strukturu. Ale je to takový jako rychlej nápad, jako co k tomu udělat. Ale daleko zajímavější by mohlo být nějaký formulář. Takže si napíšeme nějaký formulář. Tak si napište všichni nějaký formulář, co to teda zkoušíte. Já teda nevím, jenom se mi prosím vás přihlašte, kdo ještě neodpadnul. jako v tom smyslu, že ještě stíhá a něco dělá. Jo, dobře. Jo, tak to jsou tak dva lidi. Tak to není úplně to, čeho jsem se snažil dosáhnout, ale tak se aspoň dívejte. Bude to pak na kameře, možná, když to nezamrzne. A už to jede, nebo? A stream teda. Už je zelený, tak jo. Uděláme si nějaký formulář. Jo, ale samozřejmě, že use. To je takový hrozně nešikovný, když mluvím, tak nepřemýšlím. Což jako i v mém osobním životě se projevuje, tak jako. Dáme si sem nějaký políčko a necháme to zatím takto. A zkusíme si otestovat tenhle triviální formulář. Já ještě udělám to, že teď si jako třeba si uvědomit to, co to vlastně testuje. Ono to netestuje to, že ten formulář jako se někde objevil a něco to dělá, ale testuje to, že ten formulář funguje, což je jako rozdíl. Já když teď nedám do šablony control kontakt, tak mi to stejně ten test projde, protože mi to testuje jenom ten formulář, jenom jakoby tu komponentu. Takže je třeba napsat, pokud chci, abych si ověřil, že ten formulář na té stránce skutečně je, tak to chce trošku důmyslnější
důmyslnější test. Ale my teď chceme otestovat, že ten formulář funguje. A no, já to tam sem, to je celkem jedno, jako. A dělá se to takto. Pořád se bavíme o té traitě té presenter, ve který je to všechno schováno. A ta, ta funkce přijímá zase nějaký parametry. Takže přijímá vlastně jako destination, nějakou stránku, na, kde, na který je ten formulář. Ten formulář se jmenuje nějak. Komponenty se jmenují vždycky to, co je zatím create component, kontakt s malým prvním písmenem. Takže bych to čekal takto a zkusíme to. Tak, to funguje, ačkoliv to vypadá, že to je červený. Já teda ještě opravím tohle. Ačkoliv je to červený, tak to funguje, protože to vrátilo not implemented exception, což je tady. A tento test zase udělal úplně jenom to nejnutnější, co, co je třeba, aby udělal. Vám to ukážu. Jo, ono je to tady trošku složitější, ale zase podíval se, nebo vytvořil nějakým způsobem request vnitřně, protože v nete je to nějakým způsobem implementovaný. Podíval se, jestli ten formulář potom redirectnul, což je očekávaný chování a dá se to vypnout, ukážu za chvíli. A co je jakoby nejdůležitější, tak potom je tady funkce, která prostě staví ten request a kontroluje nějaké náležitosti. Je to hrozný maso, ale jsou na to napsané testy. Což mě teda neomluvuje, ale neomluvá. Tak, teď jsem si ověřil, že ten test formulář nějakým způsobem funguje, ale takové to zpracování vyfailovalo mi to vlastně, takže jako moje implementace je chybná, tak to implementuju jinak, pustím testy a zase mi to vyfailovalo a tady mi to poměrně jako jasně říká, že mi to vrátilo text response, ale mělo by to vrátit nějaký redirect response. Myslím, že se to tak jmenuje. Takže prostě udělám nějaké zpracování, zpracování těch hodnot. Tady jsem udělal složitý zpracování hodnot a udělám redirect. Protože takhle očekávám, že se mi ten formulář bude chovat a už mi to zase funguje. Jo, teď já už jsem si tady asi jako myslel dopředu. Tohle je ten případ, kdyby mi to vyfailovalo. Že třeba u mě na Linuxu prostě se to chová tak, že to nezná JSON encode, když tam nemám to rozšíření, takže tady v tomhle případě bych si musel nějakým takovýmhle způsobem prostě zapnout to rozšíření v testech. A už mi to projde správně, ten JSON, který jsem tam použil. Tak. Ta funkce má další parametry. A v jo, já vlastně si sem můžu poslat i to políčko, což je něco, co dost pravděpodobně v nějakým takovýhle integračním scénáři chci udělat. A pošlu si sem nějakou hodnotu. Zase prostě mi to jako projde, protože tady nedělám žádný složitý test. Ukážeme si, kdyby to vyfailovalo. Tak dáme, já jsem tady chtěl teda udělat spíš tohle. Já si ho dám jako povinný a nepředám ho. Čili udělal jsem chybu a vyfailovalo mi to. A vyfailovalo to hezky. Na to chci poukázat, že mi to přímo napsalo, že test, políčko test, vrátilo tenhle error a v tom erroru je přímo napsaná hláška, která je v tom set required. To je něco, co třeba jako relativně nedávno ještě nefungovalo, ale už to tam je, díky bohu. Teď ukážu ještě jednu takovou vychytávku, kterou jsem zjistil, že jako lidi moc neznají. Je to dobrý. Mě neslyší. Dívej se. Existuje v testru něco jako watch, takže si zapnu watch. Jo. Tak to moc nefunguje. Ty úplně nevím proč, ale asi jsem udělal nějakou chybu. Tak vraťme se o 2 minuty zpátky a začněme jinak. Tak, jdeme dál.
Na tohle se podívám. Je dobrý, že to takhle jako failuje, protože když na tom pracuju doma, nebo když na tom pracuju třeba v práci, tak se nikdy tohle nestane. Ale jakmile to ukážu prostě dva a více lidem, tak to všechno je úplně v říti. Jo. A zkusme to obráceně. Dám si sem takovýhle formulář a nadefinuju si ten test, taky jenom DevMaster. Nadefinuju si ten test, jakože je tam nějaký políčko, protože prostě vím, že to tam má být, bude tam nějaká hodnota a řeknu si, že by to mělo být povinný. Píšu si prostě test důkladně a chci si otestovat, že to fakt bude povinný. Je to normálně konstanta z nete forms form. Pustím si test a vy ty bláho. sorry. Takhle. Jak jsem říkal, no. Ne, já jsem to možná napsal blbě. Je to poměrně jako nová syntaxe, takže jsem ještě sám neumím. Ale to nic nemění, to mě neumluvá. No. Takhle, jo. Je to, normálně dávám to políčko tests, protože to políčko se takhle jmenuje. Tady. A udělám z toho pole a řeknu, že by měla být nějaká hodnota a mimo jiný, že by to pole mělo, nebo že by tohle jedno konkrétní pole mělo být povinný. No a když to neudělám v tom testu, čili napsal jsem si nějaký důkladný test, ale nedůkladnou aplikaci, tak ten test mi řekne, že test by měl, že to políčko test by mělo být definováno jako povinné, ale není. Takže to opět jednoduchá oprava. Aha, našel jsem chybu a už mi to prochází přes nějaký continuous integration kontroly. Tak. Zároveň, jak jsem říkal, kontroluje to i to přesměrování. Asi bych mohl udělat to, že podíváme se na další parametry. Jo, no. Já to ukážu spíš na tomhle. Nebo ne? Jo, spíš na tomhle. Já už vím, jak to ukázat. Jako takový trošku nešťastný vymýšlet nějaký nesmysluplný testy. Ale uděláme si tady třeba takhle. Což by mělo udělat to, že když prostě přistoupím na tu správnou adresu, tak mě to přesměruje na JSON. To je něco, co ve své aplikaci mám, chci to takhle mít. Uděláme si na to novou funkci. Asi takhle. Tak. Otestujeme to. Přibyla mi tam další bodka. Tak. A vyfailovalo mi to. Což je skvělý. Protože defaultní cesta je semka, ale vzhledem tomu, jak to mám narutovaný, tak chci, aby to šlo sem. A funguje to. Což mám ohromnou radost. Jo. Tak, je to jasný. Je jasný ten princip. Já ukážu teď, jako, jak jsem říkal na začátku, ono to testuje poměrně málo z té aplikace. Ono to mnohdy stačí, protože se už tyhle triviální testy, který prostě spustí ten aplikační request, tak ono se vlastně nastartuje strašně moc věcí. A uřízne se to relativně před koncem. Když se podívám, jako ono to upřímně jako jinak asi ani udělat nejde. Je tady nějaký aplikační presenter mock. A ten tu aplikaci zabíjí až v after render. A after render je něco, co ani spousta lidí neví, že existuje. Znáte after render? Víte, že to existuje? Dvě minuty zpátky. Spousta lidí ví, že after render existuje. A já jsem ho využil k tomu, abych tom tu aplikaci zabil. Ono už se teda potom nic moc neděje. Ale bohužel to nejde udělat dřív. A to z toho důvodu, že ten request, totiž response, docela zásadní rozdíl, tak se vytváří
až těsně vlastně před After Render. A já bych si nebyl schopen, kdybych to uříznul někdy dřív, nebyl bych si schopen podívat se na, na ten výsledek a nebyl bych schopen prostě třeba získat tu text response a zdrojový kód, který to vrátilo. Ale díky tomu, že ten test je takhle dlouhej a dojde až někam do Bůh ví kam, tak já dostávám response. A to už je vytvořená response, v tomhle případě text response. Já se k tomu zase nějak usadím. Mohl bych si tady udělat prostě nějaký ultra naivní test, kdybych něco otestoval, tak já to zkusím. Uvidíme, jak to vyjde. Ale podstatný je to, že ta response je prostě normálně response z nete. Stačí to takhle. Tak to jenom otestujeme, že to jakoby něco dělá, ono by to mělo vyfailovat. Jo, a tady už je z toho vidět, že mi to vrátilo normálně HTML. Já už si s tím HTMLkem můžu hrát. Tady konkrétně to není zase až vidět zase až tak velký ten přínos, ale ukážu to u komponent, to bude lepší. Jak jsme na tom s časem? Jsme na tom s časem až moc dobře. Takže jenom tu jsem chtěl poukázat na to, že to není nějaký jakože spásný nástroj. Je to nástroj, který zejména potom lidem, kteří třeba nemají s testováním zkušeností, ušetří spoustu práce. Já třeba jsem jako vždycky měl problémy jako testovat unitem, to celkem není nic moc složitýho, ale vždycky jsem měl problémy prostě přijít na to, jak si otestovat aplikaci, třeba sandbox, blbej sandbox, mám tam 5 stránek a prostě nebaví mě proklikávat, chci na to mít testy. A s tím nástrojem prostě ten test mám napsaný za 10 minut se vším všudy na celou aplikaci v podstatě, na takhle malou. To nutně neznamená, že je to jenom na malé aplikace. Já to používám prostě normálně na velké aplikace, protože jako nic se tam nemění. Pro mě podstatně je to, že nemusím dělat to, co je implementované za těma funkcemi, což je docela peklíčko. Zkusíme nějakou tu komponentu. Určitě umíte napsat komponenty, ale vzhledem k tomu, že už jako všichni odpadli, tak já ji napíšu nějak sám. Teď, abych pravdu řekl, nevím, co chci dělat, ale já to nějak vymyslím. Jo, já to píšu ještě v tom testu, tyjo. Tak já se přepnu tadyhle do homepage presenteru, tohle vypnu, tohle už nás taky nezajímá. Tak, já mám si tady nějakou komponentu. Abych mohl testovat komponenty, tak já použiju druhou traitu. Já, tyjo, to taky neumím napsat. Tak. A ten komponent má v podstatě jedinou jako funkci, která je k ničemu. No, jako ne, že by ta druhá byla k ničemu, ale je tady check render output. A ukážeme. Ale třeba takhle. A zatím si to tady nechám tak nějak připravený. Já nebudu potřebovat ten homepage presenter, já to udělám jinak. A vy pochopíte, o co jde. Já si teď prostě postavím komponentu někde. To by znamenalo udělat si vlastní soubor PHPčkový, kde by prostě byla nějaká komponenta a dát si třeba k tomu nějakou šablonu, protože je to třeba komponenta, která mi vykresluje logo hlavní na stránce. Takže mám takovouhle jednoduchou komponentu, takže si ji udělám. A udělám ji v PHP 7, protože mám PHP 7. A ten, kdo nemá PHP 7, tak teď se poměrně asi ztratí, ale jak říkám, už komponentu si zvládne každý napsat sám. Takže uděláme nějakou komponentu. Komponenta je... Znáte tenhle zápis? Já vám to vysvětlím za chvíli. To je PHP 7 Power. Jo, ještě je to normálně... Jak to, že to nechce assert? Já ho nikdy nepoužívám. Normální komponentu. Znáte tohle? Chápete tenhle zápis? To je normálně PHP 7, anonymní funkce, totiž ne anonymní funkce, ale anonymní třída,
kdy kašlu na to, že to je prostě, nezajímá mě to, chci udělat jenom rychlou věc a prostě udělám si new class, který rozšiřuje UI control a tím jsem si vytvořil komponentu v PHP 7 hrozně rychle na místě. Jediný, co vlastně komponenta musí mít, tak je metoda render. A render metoda musí něco vykreslit a já si místo šablony tady prostě udělám echo, protože to v komponentě můžu udělat. To jako není potřeba, aby komponenta měla nějaký vykreslování tohoto typu. Se tam jak píše takhle, že jo. Render a jako parametrem je vlastně šablona. Nebo nějaký dolaté. Tak stejně tak můžu prostě udělat echo a otestuju si, že mi to funguje. Tak. No, to je jedno, ne? Tohle jsem dokonce přidával k tomu podporu do test benche. I komponent by to mělo, ale tak jsem debil, nebo? Vidíte to? Tak moment. Hele, já to vyřeším takhle, protože já prostě to nevidím. A ono je to v issue. A ten kód by měl vypadat. Tak mi chceš říct, že to jako nezvládne takhle. String given. Ale tak to, já to udělám ještě takhle. Jo. Jo, já neumím používat vlastní nástroj. Jo. Tak jo, dík. Tak to můžu takhle vrátit. Takovýhle fígle. No, a funguje to. Jakoby ono to nefunguje. Ale to je správně, schválně. Tím jsem chtěl poukázat na dvě věci. A to, že jsem tady napsal blbý OK. To první. A druhá věc je, teď už to funguje, druhá věc je, že vnitřní implementace toho check render output pracuje s assert match a to má nějaký takovýhle placeholdery, modifikátory, placeholdery asi spíš, který nahradí vlastně ten string nějakým jokerem a prostě můžu si tady dát, co chci. Já to ukážu. A asi to ale prostě znáte, to je normálně tester. V nápovědě tadyhle je, že konkrétně to Ačko můžu mít jednu nebo víc čehokoliv, včetně konce řádku, jestli čtu dobře. Takže tohle je možné tam používat. Stejně tak, už jako jsem nakoukl do té vnitřní implementace, mohl bych sem dát normálně soubor, takže třeba u složitějších věcí já si udělám nějaký jakože control expected, nějaký soubor text, jako textovej. A když ho sem dám, tak si s tím poradí a normálně to mačne proti souboru. Bude to mít podobný obsah. No, to už je zase vnitřní implementace testru, ale v podstatě to dělá. Je tady takováhle metoda a je tady peklo, ale to peklo udělá to, že prostě podle té masky opravdu postaví regulár a mrkne se na to. Teď jsi mi tím regulárem připomněl ještě jednu věc, to je docela fajn. On totiž v test benchy byl dřív book a když člověk napsal jakoby tohle, ne, když člověk napsal tohle, tak to fungovalo, ale to byla chyba. A fungovalo to na jakoukoliv adresu, protože to lomítko tam prostě bylo. A ono se ukázalo, že některý lidi to jako považují za feature, což mě docela jako zarazilo. Takže já jsem vlastně udělal BC break a přitom jsem opravil chybu a oni, jako někdo mi říkal potom, jako, že hele, ale teď už se to prostě nechová stejně. Já jsem to využíval. Tak teď jsem tam udělal něco takového, že, nebo neudělal, ono to v podstatě fungovalo samo tak nějak, ale uděláme si nějaký regulár a ten regulár by mě měl projít.
To v podstatě říká, že chci, aby tam byla homepage a pak je mi to fuk. Chci tam mít nějaký A až Z, ať se to opakuje, je mi to jedno. Dáme tam, tyjo. Chci, aby to bylo dlouhý 4. Jakmile bych přesměroval na nějaký jenom JS nebo JSONy, tak by to bylo špatně. Chci mít JSON anebo auto, je mi to fuk. Asi docela dobrá fičurka. Ale nevím. Je to jenom spíš kvůli tomu, abych potlačil jako nějaký křičení na BC breaky, než jako, že by to bylo nějak strašně důležitý. Tak, já se teď podívám do dokumentace, co bych vám ukázal. A ukážu vám, jo, jinak, kdyby bylo potřeba něco, cokoliv kolem nete, tak se ptejte. Ten workshop původně měl být, jako měly být dva workshopy a měl být workshop i pro začátečníky, kteří by se ptali na cokoliv. Vzhledem k tomu, že jsem to musel zrušit, tak je prostě vhodná příležitost asi teď. Protože tenhle nástroj není nějak složitý. Zatím je všechno jasný. Jo, dobrý. Podíváme se na compiled container. Třeba. Já budu pokračovat pořád v homepage presenteru. Jsem si ten test nenazval moc dobře. Ale to je jedno. Podíváme se na ten compiled container. Mimochodem, všimněte si, že jdou používat ty routy, teda ty traity pospolu, do čehož jsem investoval spoustu úsilí. Není to úplně prdel to udělat, nebo nebyla. A jako jediné, co se vnitřně změnilo, je, že jsem musel implementaci toho testbenche hrozně zprasit, aby to fungovalo. Protože v PHPčku je bug, který ostatní nazývají vlastnost. A kvůli tomu nejde některý traity jako používat pospolu. Ale co už, no. Mrkneme se. V aplikaci je samozřejmě config. A v configu jsou nějaký servisy. Nevím, jestli se mi úplně chce teda ukazovat, co to dělá, protože teď nemám nějaký vhodný příklad, ale ta traita obsahuje několik funkcí, které jsou zajímavé. Já to ukážu přímo v té traitě. Věci, které byste neměli používat, jsou označený internal, což tady není žádná. No to, jaký dávejte bacha. Je to potom hlavně u třeba té netdatabase, doufám. Jo, jsou tady nějaké internal funkce, tak na ně úplně jako nelpěte. Jsou schválně internal. Ale té compiled container obsahuje několik funkcí. Obsahuje, vrátí vlastně kontejner. Kontejner vrátí jako v tom smyslu, že vrátí pořád tu samou instanci. Případně, co je asi jako úplně nejdůležitější v tutý traitě, je get service, což je funkce, která vrací normálně servisu prostě. Nebo to jenom, že když potřebuju v testu někde si vytáhnout něco, tak udělám jenom get service, vytáhnu si to, co potřebuju a mám to vyřešený. Testbench se vlastně vnitřně sám stará o to, aby kompiloval kontejner, aby ho kompiloval správně, aby prostě všechno fungovalo. Což taky v testech není úplně jakoby triviální. A k tomu se hodí jedna věc, která je taky v dokumentaci, ukážu ji. Testbench vlastně díky tomu, že se stará sám o kontejner a díky tomu, že to jede tak trošku jako jinak než normální aplikace, tak on přidává sám automaticky rozšíření testbench. A rozšíření testbench má v současné chvíli asi 3 sekce, s tím jako nejdůležitější je to SQLs, kdy vlastně tady dáte SQL skripty, které chcete, aby se na začátku testu inicializovaly, když se bude pracovat s databází, to znamená nějakým lazy přístupem. A pak, jakmile budete používat další traitu, konkrétně traitu třeba netdatabase anebo doctrine, jsou tady obě dvě, tak testbench udělá to, že, jak jsem říkal, lazy vezme ty skripty, nahraje do databáze a dělá to, že je... Teď zapomněl, co jsem chtěl říct. Prostě nahraje skripty do databáze. Jo, už vím, co je důležitý. Vždycky vytváří novou databázi, nějakou čerstvou. Je to poměrně jako rychlej proces, zvlášť už je to potom rozjetý. Prostě vytvoří si databázi na konkrétní test, nahraje do toho skripty, spustí se proti tomu testy a pak se ta databáze zase smaže. Druhou věc, kterou to umí. To už si nepamatuju, co je, jo. Něco to ještě umí, ale to asi nebylo tak důležitý.
Ale co ukážu, co mi přijde hodně fajn, tak je change run level. A to ukážu úplně prakticky. Řekněme, že tento test je pomalej. A já tedy řeknu, OK, já vím, že je pomalej. Tak nějak jako normálně pomalej. Jakože není to úplně rychlý, ale není to ani úplně pomalý. A teď, když spustím ty testy, tak si všimněte, že prošly jenom 3 testy, ale jeden test se skipnul s tím, že to dává i nápovědu. Hele, ten jeden test je pomalej a ty jsi ho spustil prostě na jiný úrovni rychlosti. A pokud to chceš spustit, tak to spust s proměnou prostředí run level 5, což říká tato nápověda. A v tom případě ti ten test spustím, což se stalo. A jakoby čím vyšší run level, tím říkám pomalejší test. Takže já když prostě to spustím s vysokým run levelem, tak chci spustit ty nejpomalejší testy. A když jsme byli v Českých Budějovicích, tak mi kluci říkali, jakože super, ale že to by nedokázali pochopit, jestli jakože run level 10, 5, co to jakoby znamená, jestli je to rychlý, pomalý. Tak jsem tam přidal podporu pro tohle. Mark test as very slow. Což je takový hodně jako se samou popisující. Že tím označím, že ten test je velmi pomalý. Spustím si test, a teď jsem ho spustil zrovna. Ale teď, když si spustím ten test, tak mi to řekne, hele, máš označený ten test jako prostě nějaký velmi pomalý a spust ho s proměnou rad level 10 a já ti ho spustím. No problém. Takže na Windows je to asi trošku jinak. Tam se musí udělat nějaký set rad level 10, nevím. Je to trošku jinak, teď to ukazuju samozřejmě na Linuxu, ale tu už si každý snad nějak poradí. Možná, že tam udělám ještě podporu, aby ta nápověda byla dneska pro všechny, ale to budu muset sehnat nějakého Windowsáka. No, takže tohle je, myslím si, že hodně užitečná pomůcka, hlavně u testů. A totiž hlavně u databáze. A zkusíme teda si nějak pohrát s tou databází, vzhledem tomu, že je na to čas. A ta databáze tady je. To bude sranda, protože s databází už jsem nepracoval hodně dlouho. Jako ne s databází, ale s netdatabází, netdatabase. Uděláme si nějaký vlastní test, tady už to začíná být takový trošku sranec. A co? Budeme potřebovat netdatabase. To, co budu ukazovat, tak je stejný pro to, jo, pro netdatabase a i pro doktrínu. A akorát, že funguje to tak, že tady budu mít k dispozici get context a u doktríny, té doktríny, budu mít k dispozici entity manager. Takže zase this get entity manager. A celá myšlenka je taková, že ačkoliv jako tahle trajta je jedna z takových nejkomplikovanějších, tak dělá v podstatě jenom to, že připraví ten kontext a vrátí ho uživateli. A uživatel už si s ním může dělat, co chce. A jako nebylo úplně smyslem dělat tady nějaký hrozně složitý věci. Takže já si vypůjčím asi možná jako bude třeba good enough ukázat to tady. Jo, tady je krásná ukázka toho kontejneru. Konkrétně tady to řeším možná až moc složitě ve svých testech. Asi bych klidně mohl udělat get service a vytáhnout si tu connection, protože jsem prostě potřeboval netdatabase connection. Takže jsem si ji vytáhl a pracuju tady s ní. Taky jako další tip, když potřebujete udělat test, který jakoby by v podstatě neměl nic dělat, neměl by, protože tady to má vyfailovat, když v nějakým určitým případě, ale v ostatních případech to nemá dělat nic, když potřebujete udělat nějaký takovýhle test, tak je rozumný dát sem environment a check, dát sem jako check assertions false, aby prostě ten tester
nekontroloval, nebo vám pak nevynadal, že když doběhl ten test, tak se nespustil žádný test. Tohle je žádoucí prostě efekt. Já potřebuju že na nějakým eventu, aby to vyfailovalo, protože nechci, aby v této situaci se ten event zavolal. Jenom taková jako dobrý vědět. OK. To je asi fajn test docela. Ale nevím, jestli se... Mám to ukazovat? Já si myslím, že to je jako jasný, ale jestli to mám ukázat, tak já to ukážu. Mně se hrozně nechce totiž, tak proto se ptám. Já bych to vysvětlil. Tady normálně mám kontext, což je prostě this get context, to, co jsem ukazoval v street ratey té netdatabase. A potřebuji tady nad tím udělat nějaký peklíčko. Asi bych to jako mohl udělat čistěji, ale prostě... Když to udělám dobře, tak to můžu udělat i ošklivě. Takhle si to omlouvám teda. Vzhledem tomu, že vlastně v testbenchi běží nějaký testy a ty testy mají v sobě... Já nevím, jestli to tady teď bude. Jo, natáhávám si tam nějaký SQLka, ty SQLka jsou někde tady. Prostě jediný, co tam dělám, tak vytvářím vlastně strukturu databáze a sypu do toho nějaký data. A tady prostě se zeptám nějaký té tabulky, nebo vytáhnu si nějakou servisu a prostě zavolám nějakou modelovou třídu. To už je jedno, ale tady ukazuju tu práci s databází. Položím nad tím nějaký dotaz a dostanu výsledek. To je prostě tak triviální, že je to složitý na napsání, ale strašně jednoduchý na pochopení. Je to OK? Tady mi to prostě něco vrátilo a já si testuju, že to vrátilo to, co to vrátilo. A tím jsem si otestoval, že to vrátilo to, co to vrátilo. Asi nic jiného, jako žádný jiný kouzlo v tom není. Počkej, já se podívám. Jestli třeba nějaký dotaz z tohohle. Stream je dobrý. Za výpadek se omlouváme, už jsme zpět. Dobrý, tak se nikdo na nic neptá. Tak to je vždycky nejlepší. Jo, hele, já tady mám otevřenou nápovědu, tak se podívám, co bych vám ukázal, ale já v podstatě jsem to vzal hodně rychle a původně jsem doufal, jako, že si budete zkoušet, ale nějak jako to nedopadlo úplně. Tak za mě jako se dostáváme tak nějak ke konci. Já nechci ukazovat úplně všechno, co to umí. Umí to spoustu věcí, ale spíš se asi ptejte. Ptejte se, co mám ukázat, anebo se ptejte úplně mimo. Jsme teď jako tak nějak, aby jsme překonali ty vstupní bariéry, co jsem tam psal, to úplně taky nedopadlo. Takže do mě. To jestli není jakoby nějaký dotaz, tak půjdeme za chvíli na pivo teda. A pak už se sem nevrátím. Jo, já jsem možná neměl říkat, aby teď jako se všichni nezvedli. Ptej se. S čím? S mokováním. Jo, ukážu. Já ti ukážu, musím to vymýšlet. Co kdybych ti ukázal jako něco, co už je třeba hotový? Mám to vymyslet? Ty vole. Já ti to postupně, já to moc jako nemám úplně najetý mokery třeba. Ale jo, vymyslíme. No problém. Pak zaplatíš. Takže mokování. To je hrozně hezký, jak začalo to tím, že bude workshop pro začátečníky, aby jsme překonali vstupní bariéry a začínáme tady mokovat. Ale jo, no problém. Tak budeš zkoušet? Tak si všichni zase nastartujte stroje a jdeme testovat. Nebo jdeme mokovat. A vymysli si nějaký příklad, nějaký jednoduchý. Nebo mám vymyslet? Super. Vždycky, když vymýšlím takhle nějaký příklady, tak oni jsou úplně dementní. Já jako co dělám nejčastěji, tak jsem někde přednášel a dělal jsem nějaký formulář a nazval jsem si ho jako formulář a úplně jsem se v tom hrozně zamotal. Takže když jsem se v tom zamotal já, tak jak v tom nemohli být zamotaný ty lidi? No jasně. Ne, já jsem udělal vlastně kontrol, který se jmenoval kontrol. No, já jsem udělal právě create component control.
A v latte je to pak control-control. A to bylo hrozný peklo. Hele, natáhnul jsem si mokrý. Chtěl by to něco namokovat. Tak jo, uděláme si nějaký... Máme docela čas, tak... Ne, že bych chtěl programovat sra, ale když tak hezky poprosil. Uděláme si nějakou třídu... Jako teď je to těžký freestyle, jo, protože... Vymýšlím to hodně za pochodu, takže budu psát pomalu písmenka, abych měl čas. Takový princip mokování, znáte, víte všechno, o co jde teď? O co se teď snažím? Nevíte. Super. Takovýhle impulzy bych potřeboval z publika, abych prostě věděl, že co mám dělat. Jde o to, že si vytvořím si nějakou vlastní třídu a... Já už jsem začal psát kontext. Asi fajn. A co? Jo, já vím, mohl bych to udělat nějakou PHP stat s krátkou, co ho prostě napíšu. Nebudu to dělat. Jo, já vím. Já si s tím rád hraju. Nevím. Co to má v sobě? To je jakoby, no, mohlo by to být trošku inteligentnější. Jo. to je hrozně fajn v tom, v hacku. Tam se to dá udělat prostě jenom v konstruktoru, že tam udělám nějak jakože, já už přesně nevím, jak to je, ale udělám něco jakože a mám to hotový. A nemusím tady dělat nějaký čičerády. Jo, teď jsem si to ještě smazal, ty brďo. No jasně, no, ale je to trošku takový lepší. Co, uděláme nějaký, jakože něco budu chtít. Ale jo, tak něco takovýhleho, pošlu si do toho nějaký SQL. A teď myšlenka je taková, že ono mi to tady něco bude dělat. Jo. A to, že to jakoby šahá na databázi, je v tomhle případě bezpředmětný. Nebo prostě jakoby nechci úplně, aby to pracovalo třeba s databází, chci to nějakým způsobem namokovat, dokonce uděláme tohle. Je to úplně jakoby z paty vymyšlený příklad, ale to je jako celkem fuk. Jo, mám tady prostě nějakou funkci servisu, funkci, která se zeptá na databázi nějakým SQLkem. A všimněte si, že tady píšu fakt jako bláboviny, protože já vím, že to nebudu potřebovat. Jako podstatný je to, že mi to má něco vrátit. Ale jakoby je bezpředmětný to, abych sahal na databázi. Já potřebuji jenom to, aby to vrátilo prostě ten výsledek a dál už jsem s tím potom nějak pracoval. To, že by to šahal na databázi, by akorát zpomalovalo ten test a nemělo by to takový přínos, který bych potřeboval. Jo? Není to to, co řeším. Jsem zde pěkně připravil ten test. Tak. Tohle si dáme dohromady, tak to bude ústý. V testru je metoda setup a teardown. Doufám, že všichni znáte. Vždycky se na začátku jako toho testovacího cyklu zapne ten setup, pak to projde na ty testovací metody a na teardown. No, to je ještě takový blbý příklad. Ale budíš. Já doufám, že z toho bude aspoň jako nějak rozumně vidět toto, jaký je ten smysl v tom. Tady mám nějakou tu svoji službu. A ta služba vyžaduje kontext. Já bych mohl udělat to, že si to vytáhnu z DI kontejneru. Pak, když bych to vytáhl z DI kontejneru, tak ten by mi tam vrazil ten kontext. A ono by to pracovalo z databází. A to není úplně nutně to, co já chci. Já tam chci místo toho dát něco, nějaký fakeový objekt. Já tady využiju teď mockery, asi bych si klidně mohl napsat vlastní. Mimochodem, to vlastně podobný princip byl použitý i v tom testru. Když si všimnete, jo, sorry. Tady jsou taky nějaký mocky a ty mocky jsem si prostě napsal sám. Je to v podstatě jenom to, že ten
objekt dědí od... Hele, chceš ukázat Mockery nebo prostě princip Mocku? Chceš Mockery vyloženě. Jo. Tak já jenom tak tady jako princip Mocku je v zásadě jednoduchý. To, že využívám nějakou knihovnu, to mi ušetří jako práci psaní, ale já si vytvořím prostě tady prezenter. Tady si v podstatě přepíšu nějaký ty metody, jak se to má chovat a ve výsledku prostě tomu změním chování nějak. Udělal jsem si fakeový objekt, který se nějakým způsobem chová. To je on hrozně drsný, tyhle. Chci. Pojďme se na Mockery. Já si tady vykopíruju, jak se to vlastně používá. Je tam něco jakože... já se na tom vždycky úplně vypastím, protože podle mě to má hrozně nešťastný API. Totiž... Já to trošku podvedu. Teď jsem neudělal to, co jsem chtěl úplně. Ty brďo. To mi ušetří tady tak půl hodiny mýho času. Ty brďo. Hele, já to tady asi zrovna nikde nepoužívám. To je hodně špatný. A nebo používám, ale jinak. OK. To mě osobně docela překvapuje. No je to tam, no. Tak nevím, tak to tady používám, ale asi nějak jako záhadným způsobem, protože to není k nalezení. Takhle to budu muset vymyslet. Teď bych měl udělat to, že... Jo, tady si nějak řeknu, že chci ten kontext. Když tak, jestli někdo pracujete s Mockery, tak mě opravujte. Já to úplně nemám na IT zase až tak, abych tady hrdině ukazoval věci a všichni mi to odkývali a wow. Ale... Zkusíme to nějak takhle. K tomu se prostě doiterujeme. Type. A teď co? Já bych očekával, že to bude nějak takhle. A ono to prostě bude failovat a my se k tomu nějak dobereme. Tak. Výborně. Ty database potřebuje ještě nějakou speciální patch, jo? Jakože bych měl říct... Kde? Zapínal. V Bootstrapu. Ten tam je. On asi, já se podívám do toho. Já jsem NetDatabase použil tak před 4 lety naposled. Takže tam asi co? Asi budu muset nějak jako něco třeba... To úplně není to, co hledám. To je úplně to samý. Ale asi možná co, budu muset jakoby nějak říct to připojení k databázi, ne? Aby jako se něco začalo dít. Nebo ne? Nikdo nepoužívá ten database? Teď nevím, jestli jako všichni jo, nebo nikdo. No, tak možná, že ona začne pracovat jako až... No tak... A co to říkalo vlastně teda? Jo. Ne. To já nevím, jestli to mi přijde divný. No, tam se to nějak dělá automaticky. Já bych čekal, že když udělám to, že když udělám homepage presenteru, ale jakože homepage je... Já nejvíc vyhořím na tom, že nevím, jak zprovoznit ten database.
kontext. Jo, tak už to něco konečně dělá, jasně. Jo, tak ona se chová poměrně hodně pasivně, když jako o nic nejde. Ale teď už o něco začíná jít. Teď se nedívejte. Počkej. něco, aby to taky jako existovalo. Ale ono je to jako fuk celkem. To je skvělý, ale teď se mi to moc nehodí tady. Takže vždycky po chvíli se rozhodne, jakože internet začne fungovat. Naskáču mi tadyhle tyhle věci. Tak, a co padle tohle? Tak, super. Netratabys je tady zprovozněný. Já už vím, proč to nefunguje tady, přirozeně. Tak nějak to souvisí s tou předchozí poznámkou. Musíme se vrátit zpátky do bootstrapu. A tadyhle si udělat i ten local neon. Ty brďo. Takže tolik k mokování, jo. Je to takhle nějak, co? Už jako lepší. OK. Já si zase vezmu trošku nápovědu. Ty brďo, Linux. WTF. A jak pa je to udělaný tady? Jo. Co nebyl, no. Teoreticky tohle asi ani nepotřebuju. Tak, jsme se posunuli trošku dál. Výborně. Co to znamená? Že to nezná servisu. Aha. OK. Nevezme mi ji. Tak já... Co? No to je... No ne. Potřebu... Tak moment. Dáme... Ty vole. Takhle. Jakože ji nevidí, jo. Já ji potřebuji si udělat jako její vlastní instanci. Co? Špatně jsem udělal něco? Měl by být. Tady je teda teď blbě. Jo, tak tady je. A tím pádem není důvod, aby mi nefungovala kdekoliv jinde samozřejmě. Já bych si to tady potřeboval nějak zredukovat. Tohle. Co tohle? Tak jsem asi debil. Nevím, tam prostě něco... Koukejte na to, já na to takhle jako mluvím do toho. Cache? Smaž cache, no jasně, no. To je... Můžeme to udělat, viď. Tohle, tak počkej, tak to nemůže být zase až tak složitý vyřešit. App. OK, hele, nevím, tak když říkáš, že to funguje jako require, nevím, fakt mě nenapadá, proč, co dělám špatně. Když tak jako by mě nějak fakt opravíte, protože jak do toho mluvím, tak přemýšlím na půl. Není to úplně ono.
ty brďo. Takže takhle dobrý, jo. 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 Tak to vypadá dobře. No, samozřejmě. Tohle je samozřejmě hloupost. Ale... uděláme to. Tady mám nějakou tu metodu. A tady už by mi to mělo... nějakým způsobem failovat, aspoň, nějak jako rozumně. Doesn't exist, jo. Tak, teď už jakoby přistupuju na ten mock. A já udělám, co udělám? Já bych to ukázal nějak. No věřte mi, že to jakoby funguje, ale ještě je to pořád červený. Teď už přistupuju na ten mock a vzhledem tomu, že jsem nad ním zavolal nějakou tu metodu run, tak ta metoda run pracuje prostě s tím kontextem, čili s tím, co přišlo v konstruktoru a volá nad tím nějakou metodu query. No a já jsem do toho testu vlastně přidal jenom nějaký mock a ten mock je sice prostě kontext, samozřejmě, asi nevím, jestli mi povolí takhle, tak mi to vyfailuje, že by to mělo být instance kontext, ale dal jsem tam něco jiného. Takže jakoby dává to do toho tu správnou instanci podle toho typeintu, co je tady udělaný. Ale neexistuje nad tím ta metoda query. A to se nějak dělá. Já si tohle je přesně ten okamžik, kdy se na tom strašně vypastím, protože vždycky zapomínám, jak mu to říct. Tak jestli takhle třeba. Ono existuje asi milion způsobů, jak to udělat. Takže můžeme udělat, ale on je lepší ten. Ty vole. Doufám, že to dělám dobře teď. Když mu dám... co? No, vyzkoušíme. Tak, já ještě udělám jednu věc. To je důležitý. Mockery by mělo být, jak jsem říkal, jsou ty metody setup a teardown, tak tady by mělo být něco jako... jo. Mockery close, vzhledem k tomu, že tahle metoda se spouští pokaždý, tak tahle metoda v podstatě kontroluje to, jestli se provedly všechny náležitosti, které jsem si v tom mockery nadefinoval. A já jsem si tady nadefinoval, že ten kontext by měl... Proč je to takový debilní? Jo, aha. Tak já to udělám ještě takhle, aby ono je to takový teď hnusný. Takhle. A ještě ten mock by měl být nějaký jakože interface je to nebo něco, nevím. Aby to takhle nesvítilo, ale já jsem v podstatě řekl, že jakmile přijde ten mock, jakmile si vytvoří ten mock, tak ten by měl očekávat nějakou metodu query. A všimněte si, jak jsem si to tady naimplementoval, aby to bylo úplně jasný. Udělal jsem si, že je tady nějaký query, pošlu do toho SQLko a to SQLko mi něco vrátí. Takže já můžu nadefinovat, že když se zavolá to query, jo, tady by se mi poměrně hodně hodilo to napovídání. Není tam nějaký interface mock nebo něco takového? Mock interface, je to ono? Ne. Tak mock. Jo. A vrací to něco. A vzhledem k tomu, jako k povaze toho testu je úplně jakoby irelevantní to, co to vrací. Ale řekněme, že prostě to vrací tohle. To je můj výsledek z databáze. A jak jsem říkal, jakoby pro mě není podstatný to, aby se to ptali databáze, ale je podstatný, aby to fungovalo bez té databáze. A já jsem si tu databázi nějak namokoval. Nebo respektive ten kontext. Takže teď jsem řekl, že jakmile se zavolá ta metoda query, a což jako takhle, a tak by mi měla vrátit něco.
můj výsledek z databáze. Já teda budu očekávat, že... Proč to svítí takhle blbě ještě? Jo, aha. A já budu teda očekávat, že... Ty brďo. Vzhledem k tomu, jak ta metoda je jednoduchá, že prostě ve výsledku mi vrátí jenom tam to, co jsem chtěl, tak když zavolám tuhle metodu, tak očekávám... Co jsem to tam měl? Takhle asi nějak, ne? Jo. Ale teď už by to mělo fungovat a nefunguje to. Jupi. A co tam teda? No a co jsem dal? No to je správně. Nemá to tam vůbec být. Jo, máš pravdu. Ale tak nějaký interface, něco? To by mělo být, ale nevím. No, ale to je jakoby nepodstatný, já vím, že to tam je. Takže jo, já se na to pak podívám. Říkám, jako nejsem v tomhle úplně jako master, takže tohle neznám, jak by to mělo vypadat. Čekal bych, že prostě tam fakt bude nějaký mockery interface a dokonce bych řekl, že tam fakt jako něco je. Není asi. OK. Ale jako, chápete princip? Chápete, co jsem udělal? Já jsem... Dokonce si myslím, že... No. Já si myslím, že jako by z toho mělo být poměrně jasně vidět to, že... Já to ještě tady ukážu takhle. To, že jako jsem s databází nepracoval, že prostě mi to vrátilo nějaký ABC a já jsem si to ABC asertnul a funguje to. Je to takhle good enough? Bylo to takový jako hodně kostrbatý? Super. Je to prostě takový jako, že nechci ten kontext, ale musím ho tam mít. Musím ho tam mít, protože tam někdo to napsal. A tím pádem si to nějak prostě ofejkuju a zachovám prostě tu aplikaci tak, jak byla napsaná, ale obejdu to, že tam nemusím mít reálný kontext, ale mám tam fejkový kontext. To je v podstatě celý princip. Takový mockery toho umí úplně jako hafo, ale jak říkám, já když už s tím dělám, tak stejně vedle mám otevřenou dokumentaci a prostě ve výsledku hledám, jak to použít. A podle mě to zase není potřeba až tak moc často. I když hodí se to. Už jsem to použil a překvapuje mě, že to v tom projektu, co jsem vyhledával, není, no, ale... Tak ptejte se dál, jestli je na to prostor, pakliže jakoby byste neměli nějaký dotazy, tak to tady pomalu ukončíme a půjdeme se najíst, ale využijte to. Nevím úplně všechno, ale aspoň něco. Bylo pro vás nějakým způsobem přínosný třeba ten test bench? Vyzkouší to někdo? Ano. Jo. Jo, když to půjde, no. Hele, a fungují ti normálně testy prostě? Ne, tam budou stejný problém. No, jako tohle, jo, tohle je problém ani ne tak v testbenchi, jako prostě v tom prostředí, že no, to no, nebere ty jiné soubory. Já bych to věc nežinu, ale budu taky znát potom, jo. No. Jak si vypíšu, existuje. Když tak potom, jako kdyby se třeba někdo věděl, tak si nějak mezi sebou s tím projďte. Kdo to použije? Ten test bench. Aspoň jednoho vyzkouší. No, aspoň něco. Nějakých 5 stažení navíc. Když píšeš testy, máš nějaký jako své speciální workflow, jakým způsobem jako to nevíš. Ale jestli třeba jakoby učuješ ten test a zároveň ten souborky, který jakoby testuješ, nebo třídu, kterou implementuješ. To je takový nějak jakoby 50-50, nebo uděláš si implementaci jako první a posledně ji testuješ, nebo obráceně. Jo, já, tohle je takový složitý, některý lidi v tom mají víc jasno. Já jsem takový člověk, který nedokáže napsat test předtím, než napíše funkcionalitu. Takže já, když píšu něco novýho, tak to píšu zpětně, ale píšu to okamžitě. Jakože si něco napíšu a tak nějak jakože doplňkově si k tomu píšu testy, nedělám to obráceně. Což je asi jakoby jeden z těch doporučovaných přístupů, ale to prostě neumím. Nicméně, když třeba jedná se o nějaký refactoring, čili mám třeba nějakou funkci a ta funkce třeba není otestovaná a já ji potřebuji přepsat nebo v ní něco jenom změnit, tak si napíšu na tu funkci testy, doplním tím ty testy a jakoby jedu už napřed, takže já si napíšu vlastně, jak ten test by se měl chovat.
a tím dělám testy dopředu a dodělám tu funkcionalitu tak, aby to pasovalo. Takže jakoby to střídal, ale co se týče jakoby nových funkcionalit, tak vždycky udělám prostě to, co chci a otestuju si to. A co se týče hotových funkcionalit, tak obráceně. Pozměním si testy a upravím to. Jestli takhle jako stačí dotaz. Jasně, dej se. Já na to prostor. Jaký máš přístup k pokrytí projektu jako testy? Jo, jako ADES, když to řeknu, kde neslo každou pokrytí tu projektu. No, no, aby ty testy, které když dopravy měly jako funkční smysl, ale to bylo jako rentabilní. Jo, já myslím, že už jsme se o tom nebavili. Existuje nějaký ten princip, jak moc to říkáme, Paretovo rozdělení, tuším, že Paretovo pravidlo 80-20, že? To říká, pokud to řeknu správně, že 80% bugů, co? 80% bugů je způsobeno 20% kódu. A z toho jako by mě vyplývá, jednak si nemyslím, že testovat úplně všechno dává smysl. Jednak je to prostě hrozně náročný a jednak to prostě vzhledem k tomuto pravidlu nedává smysl, protože když otestuju těch 20% nejkritičtějších, který opravdu na kterých stojí business, na kterých prostě stojí celá aplikace, tak jsem si odstínil třeba 80% těch věcí. A potom už jenom na mě, protože samozřejmě, když tohle vyřeším, tak to paratovo rozdělení funguje dál. Takže já mám sice pokryto 20%, ale tím vzniká to, že zbylá aplikace zase prostě 80% bugů v ní je 20% z toho kodu, co zbylo. Takže já takhle můžu pořád iterovat, až prostě dosáhnu někam dál. Ale myslím si, že jako má smysl testovat ty opravdu jako business core věci a má smysl testovat takové ty věci, které se fakt jako můžou rozjebat. Typicky, co jsem ti říkal, že když se refaktoruje nějaká aplikace, tak si ji prostě otestuju, i když prostě ten test jako nemá nějakou jako business přínos, ale otestuju si ho, protože si tím zajistím, že se to neposede. Ale zároveň mi nechci prostě říkat, a to z toho asi bylo zřejmé, že mít otestovanou aplikaci na 100%, že to má smysl. Podle mě takhle má to smysl, ale je to nemožný v podstatě, si myslím. To je asi tak můj názor na to. Možná to někdo vidí jako jinak. Vidí se to někdo jinak, že jako přispějete do diskuze. Se někdo třeba pokrýváte 100% ty testy? 200%. Kolik let jste nad tím strávili? Testy na testy. Jo, to je taky takový, jako docela zajímavé, jakože jsou testy na test bench, ale už nejsou testy na ty testy, takže nevím, jestli to funguje. Ale jako je třeba někde se zastavit, jo. Jako teď dělat testy na testy. To prostě... Takže dneska teda problém s Windowsem. No, ono se říká, jakože tenhle problém... Za blbost se platí, no. Proto to tak vydělává. Jako tohle se dá vyřešit asi tak, jakože vyhodíte počítač z okna nebo okno z počítače. A jestli teda jako nic nechcete, tak jdeme se najíst. Co? Jsem jaksi na ní jogurt, takže já už bych rád něco pojet, no. Tak já už bych taky rád něco pojet. Ale jako zase nechci vás úplně okrádnout o čas, protože ten prostor tady byl a stihl jsem to nepříjemně brzo. Takže... No to konec. Se na mě koukáte, tak jo. Tak děkuji za pozornost.